Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa ze hry Diablo 2. V tomto videu si ukážeme úkol s názvem Horadlická hůl. Bude to jeden z nejdelších úkolů v téhle kapitole, si osobně myslím, pokud třeba v šestém úkolu nebudu prohledávat všechny hrobky. A tenhle úkol, já teda už při tom půjdu, je o tom, že se musíme dostat přes ty přes skalnaté pustiny na další pustiny, na vyprahlé výšiny. A tam postupně najít celou hůl. Budeme hledat násadu, potom hůl a potom to musíme spojit v horadlické kostce, kterou nemáme zatím, ale potom budeme mít. Tady máme takové opice, nebo aspoň asi mě to vždycky připomíná opici a tady to jsou takový divný potvory, který přes vás skáčou a vlastně když vás přeskočí, tak vás zraní. Tak. Jinak doufám, že se vám moje minulé video líbilo. Sice to bylo hodně nahlas, doufám, že v tomhle videu už to nebude tak nahlas. Dával jsem si na to, teda zkoušel jsem si na to dávat pozor. A slumit to. Tak doufám, že to bude lepší. Jinak my se teďka dáme tady. Moje oblíbení skarabové. Ale dobrý, zatím mě neubírali až tak moc. Jo, my vlastně používáme tenhle útok. Tak to zatím asi radši ne, zatím máme malo many. Nevím, jak to teda bude potom. Žluté těžké boty. Tak by se mohly hodit. Ještě, že máme tu kámošku, která to vystřílí ze zadu a ani si neubere kus životu, což je super. Tak, těžké boty. Wow, hodně dobrý těžké boty. Sice je to hodně pro Barbara, tam vidím ke skoku 2 pro Barbara, 2 sání many za zásah, 20 rychlejší běh chůze, teda o 20% myslím, 29% zvýšení obrany, 12 k obraně, no dobrý. Tak máme nové bodky. Já v tomhle videu budu prohrávat, dá se říct, úplně všechno, abych měl hodně zkušeností a tak, takže teď se vydáme tady do toho menšího chrámu, který dá se říct je jenom kvůli tomu, aby jsme se vylevili. Doufám, že vám to nebude vadit. Zase bych tak můžu dát třeba pár bodů hnedka na začátek videa s tím, kde se zhruba budou nacházet ty hlavní místa tohohle questu. Takže ta hrobka zesmí a potom nějaký ty různý ty místa, kde se nachází ty kousky té hole. Ups. Bouchneš. Tak. Teď se dáme třeba semka dolů. Rozvíjeme tady všechny urny. Elixír si vezmeme. Jo, ještě krysí hnízdo. To je taky překlad, by mě to zajímalo, jak se to jmenuje v angličtině. Tak, to by byla jedna část, teď se vydáme třeba směrem dolů. Ale no, ta kámoška mě umřela. Tak, já se zatím pro ní nepůjdu. Jinak natáčím i další teda videa na tom Playplus, jak jsem říkal už v minulém videu. Teď jsem začal natáčet Battlefield 3, tak, což je určitě hodně zajímavý, tak se určitě koukněte na Playplus kanál. Dám odkaz pod video, kde najdete náš další kanál. A ještě tam dotáčím Trine jedničku, což je taky hodně dobrá hra. Není moc známá, právě si myslím, že by měla být hodně známější, protože
to dělalo jedno indie studio, ale rozhodně si zaslouží obdiv. Au. Au. Ten si mi trošičku dává. Jsme tu sami. Jezu si prokážu. Hou, co je? Tak. Tady si budu muset nechat otevřený nějaký inventář nebo něco, protože nevím proč, ale jak to na to vyšší rozlišení, tak se mi to tady trošičku seká v tom městě, takže si vždycky nechám něco otevřeného, aby se to nesekalo. Jak jsem mě to povšiml, tak teď si to tak trošičku seká a bum, a už je to plynulý. Je to asi uspůsobené tím, že prostě ta hra nemá být přizpůsobená na tak vysoké rozlišení. Ale to nám teďka v tuhle chvíli nevadí, my se teďka zase vydáme sem. Ne, kámoško. Hory. S kámoškou to bude lehký. Tak, kvaná kůže není žádně vůbec zajímavá. A mohl jsem si to tam nechat. No tak. Tak. Tak, ještě si vydáme tady nahoru. Jau. Teďka kamočka neumře, dal jsem jí lektvár s životem, takže doufám, že už to vydrží. Tak. Šup, to je všechno. Rozbitý, úplnej kazy s věcem. No, to jsou nějaké silné. Nemám rád ty silné. Ještě mám tu kamošku, tady silná. Jak silnice. Ještě já vyberu věci místo toho, aby... Ha. Ta kamoška je fakt dobrá. Tak, co bych... sekera. Není tady místo? Není. To teda... jak bych to tady uspořádal, aby se to tady vezlo. Asi těžko. Vždycky bych tady to hledal. Sem. Tohle posunu sem, tak se kreste jinak na 30. Ale i přesto to bude. Tohle vrátím sem. A tady tyhle věci... Sakra. Nevíde to. Nevleze se to. Jo, vlastně vleze. Pojď, takhle. Šup, šup. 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 Tak, paráda. Vleslo se nám sem všechno, co jsme potřebovali. Tak, a jdeme dál. Tady už asi už nic nebude, jenom tady to prohledáme. Drátina rukavice, sakryš. Asi budu muset teďka už odejít zase do města. No, vrátíme se do města. Zbytečné věci prodáme a... A dobré věci si necháme samozřejmě. Tak, identifikovali jsme si například tady to 23 k útočnému hodnocení, to si nechám. Prodám. Jo, to je prodaný. Tak, dobře. Tak to je fajné. No, ale ty loboty jsou fakt hafo dobrý, tyjo. Ty budou na dlouho. Tak, to prodáme.
Tohle se zase dáme na druhou stranu. Šup. Peníze si zase vyložíme tady. Jo, tady tohle, to je ta dobrá stavka, kterou si nechávám, abych mohl prodat dráž potom v dalším městě. Je, tak. Tak, tak, tak. Tohle vezmeme, tohle nemusím. Au, to jsem nechtěl brát. No, asi tady mám nové rukavice. Jo, určitě. Protože tady tyhle byly úplně od... No, tam bylo tam útočné hodnocení, ale tady tohle má lepší obranu a my teďka tu obranu celkem potřebujeme. Protože jak jste mohli vidět, tak furt, když mě dají pár ran, tak je skoro po mně. Jinak ještě tyhle tvary jsem teda mohl nějak se přeskládat. Tak. Super. Jo. Kamoško, ne, že tam půjdeš. Hezky z dálky. Tě nalákám. Kamoška má nový level. Tak to je paráda. Už tady máme pro to, co, pro, proč jsme sem šli, tady jsme našli tu truhlu nějakou, ve které budou snad nějaký dobrý věci. Život, život, nic, tak. Tak, nějaký rubín, životy, portál, peníze, Elruna, peníze, životy, životy a brhací sekery. Tak, ještě půjdeme teda prohledat ten spodek, ať to máme prohledaný celý. A potom se vydáme zpátky do pouště. Byla jsem tady lehk pár nemanů, když jsem vůbec nepatřil. Tady ty kosty jsou zatím v pohodě, ale až potom, jak jsme v prvním úkolu zabíjeli takovou tu velkou potvoru, která je oživovala, tak tady potom budou v dalších chodbách všude a budou oživovat. Umři. O, oh, sudlice žlutá. To vypadá taky jako dobrá věc. No. To zase bude přeskládávání. To vyhodíme. Nepřeskládám to. Budu si něco vyhodit. Takže rukavice jsou pryč. Ještě tady takhle trošičku. Hodíme sem. Tohle posuneme a... Pum. Máme tady tu sudlici. Bronzové těžké rukavice asi ne. Když mohl bych se na ně koupnout. Ježišmaré, to je málo místa. Tak, tohle jsem vypil. Omylem, no omylem. Já už jsem to tady nechtěl, ale pšt. Tak, vyhodíme teďka ty dvě věci. Koukneme se na ty rukavice. Počkej, to jsou ty špatný. A jo, já jsem blbej. Já ty rukavice vyhodím a potom je chci vzít. Aha, tak to ne. Tak to je všechno teda, tak. Teď půjdu pěcha nahoru. Není to takový kus, protože tady tyhle chodby jsou jenom malinký, hrobky. Takže to je v pohodě. Jedno patro. Uprostřed bude východ. Budeme dál pokračovat v poušti. Teď vidíte, tak nacházím spoustu předmětů, takže v tomhle videu se budeme aj často asi vracet zpátky do města. Ale to vůbec nevadí. Nacházím i spoustu peněz, což je taky super. Přišel si pro rám. Tak tady to jenom takhle dohledáme. To bylo jasný, že už tady nic nebude.
Tak, půjdeme tady postupně dál. Pozor. Au. Bože. Kamoško, já ti dám na čelok tvar. Ty jsi vypadala pěkně zničeně po tomhle boji. Jinak, o čem bych vám zatím povídal? O čem bych vám zatím povídal na svém nahrávání, co se mi stalo? Přemýšlím zase na další nějakou hrou. Tady na tomhle čelu jsem nahrál... Ty vole. Nahrávám pouze dvě hry a to je Killing Floor. A... Zmiňovali Diablo. A chtěl bych ještě něco přidat, ale vůbec nevím co. Takže pokud vás zase něco napadá, tak se klidně podělte. Jeden uživatel mě psal, že točil Half-Life 1. Tuhle chvíli tu je nevlastní a nevím, jestli si to chci ani koupit. A nechci vlastně, nevím, jestli jsem to říkal, ale vlastně nechci natáčet hry, které nemám koupený. Zase mě to takový blbý, když už s tím vlastně něco dělám, tak a nemůžu to koupený, to se mi zdá takový... Nelíbí se mi to, jakože let's playeri, kteří natáčí hnedka ty hry a stáhnou si je a... Hnedka natáčí ty nejnovější hry. Jako pro uživatele, jako diváky je to dobrý, že se hnedka můžou kouknout na ty nové hry, ale... Mě by třeba to nedalo, abych točil hnedka nové hry. Já si radši... Koupím jednu hru, takhle novou. Máme nový level. Natočím ji celou, než abych natáčel vždycky z každé hry vždycky 3 videa a stáhnu novou. To je takové poučení vítá. Já tu hru vždycky radši celou projdu, což u Diabla snad teda půjde, ale... Bude to pěkně nadlouho. Tak, 67, 66, ozdobitelné, zvýšení obrany. No, kamoško, máš nový brnění. Jo, máš nový brnění. Tady necháme. Zkusíme to tady nechat, tady tu. Já vůbec nevím teda, kde mám ráda teďka teleporty, ale doufám, že tady nikde v první skalnatých výšinách není teleport. I když mi to budeme prodávat asi celý, takže by nemělo problému dohledat časem. Bylo. Tak, tady už nepůjdu teďka zpátky dolů. To by teda fakt nebylo teď úplně nejdelší. A vitalita, tak. Tady si dáme na svoji auru dobrou. No. Paráda. Tak tady to vypadá, že to bude pokračovat dál. Vyprává výšiny. Tady máme hledat kostku. V síních mrtvých, takže musíme najít síně mrtvých. On se zabil sám tím. Vypadá, kdyby se zabil tím granátem sám. Ale myslím, že holka pomohla, kamoška. Šavle. Nemám místo. Nic, zase se musím asi vrátit. Když tohle můžu vyhodit, ale... Nic, vrátím se. Tak, zase si něco otevřem. Aby se nám to nesekalo. Stay a while and listen. Good evening. Tak, vyhodíme. Vyhodíme. Necháme. Odolnost vůči ohni. 36% zlata. Na magický předmět. No. Asi ani jeden prsten, takže pryč. Prodáme konečně tady ten blbý lektvar. Tak, lektvaru máme zatím dost.
Tak, přesuneme si penízky. A necháme tady ty šutráky. Už je teda opravdu spousta. Tak, a jdeme zpátky. Umři. Správně. Tak. Teď tady půjdeme směrem nahoru. Jinak vůbec nevím, jak dlouho zatím natáčím. Ale doufám, že to nebudu muset nějak rozdělat ani na ty dva party. I když možná asi jo. Už kvůli renderování a i kvůli samotnému sdílení na YouTube. Obojí trvá celkem dlouho. Sdílení na YouTube sice tolik naštěstí ne. Mám celkem rychlý internet, naštěstí. A teleport, paráda. No vidíte, tak jsme mohli dojít až semka. Nechal jsem tam něco na té zemi. Řekl bych, že jo. Řekl bych, že určitě. Nechal? Dobrý. Nechal. Tak jo. Radši. Radši jsem se vrátil, protože jsem si myslel, že jsem tam nechal nějakou dobrou věc. Umřete, umřete, umřete. Tak, mrtvej. Tak to mám rád. Šup. Další vlastně uživatel mě třeba říkal, s ním mrtvý, super, tak tam půjdem. Říkal, abych třeba natáčel z Titan Questu. Teď si nejsem jistý, jakého dílu. Já Titan Quest vůbec jsem nikdy nehrál, ale znám to. Kamarádi to hodně hráli, bavilo je to fakt hodně. Hlavně v kooperaci to hráli, že jo. Určitě to se pá, tady vidíte to, jsem říkal, že nám to tady bude stěžovat. Že nám je bude oživovat, ale určitě nebude tak těžká, jak ta, jak ten původní, co je oživoval tam dole. Nebo minimálně nezatím. Jaj, to jsem právě nechtěl. Wow, dobře, holka. Holka umí střílet i přes zeď. Pozor na ní. Máme takový, jako bych smutovaný, skoro bych řekl netopíry, ale to asi netopíři nemají být. Tady máme dílnu na zombíky. Měla by tam být jenom jeden, ale jak vidíte, tak je to továrna a rodí se jich tam několik za minutu. Ou, tady máme různé pasti. Byli jsme v chrámu a původní stavitelé určitě nechtěli, aby jsme se sem dostali. Nebo spíš mi ne, spíš nějací lovci pokladů. Ale my nejsme lovci pokladů. Určitě si původní stavitelé ani nemysleli, že tady bude tolik zombíků a pěno, takže já myslím, že je to celkem jedno. Vidíte, jsem se dostal k vaší mamině. Tak, ještě druhé tam. Není to to. A zdá. A umří. Právě. No, vezmu tady penízky. Ježiš, tak to těch postavu. Už se můžu vrátit, začíná to pobět způsobem, kdo první přijde, ten první dostane. Protože to je lepší, než být uprostřed a aby vás mlátili ze všech stran. Tak, druhý patro, nevím kolik tohle má pater, ale doufám, že ne moc. Tak, jdeme dál. Doufám, že tohle video vydám už dnes, což je pátek. Kdybyste to vydat, doufám, že někdy poledne,
Otočím to ráno, protože mám dneska na 10. Takže to je fajn. Můžu natočit aspoň video. Necháme tady potom renderovat a půjdu do školy. Na těch pár hodin. Tak, další padlí. A to nám vůbec nevadí. Umřete. Mám strašně moc lektvaru, takže lektvary chvilku nebudu sbírat. Jenom se budu přeskládat. Jdete kamer. Šum, jdem dál kamoško, musíme to rychle prodat. Kamoško jde přímo do toho, co to je. Druhá je kamoško, já jsem na blízko. Musím už dálky střílet přes zeď přece. Brnění z tvrdé kůže to ani asi nebudu brát, sice je to šedý, ale to bude buď jenom na ozdobitelnost nebo tak. A nebo to bude eterický, takže ani jeden z toho nechci. Uměte. Vezmeme samozřejmě peníze, peněz není, ježmar, zase jsem něco blbýho vzal. Mám tady úplně normální sekeru, takže úplně zbytečnou. Nevím, jestli jsem to říkal, asi jsem to neříkal, protože v minulý videu si to opravdu dávno. Ale Blizzard konečně oznámil datum vydání Diablo 3, 15. května, já už se na to datum hrozně těším. Protože teda to bude parádní hra. Sice na začátku tam nebude ten PvP mod, ale to snad jsem ani zatím na začátku, já jsem za blbost, nechtěl hrát. Určitě se to sem zahraju, ale ne určitě v první chvíli vydání hry. Víte co, já se tam ještě vrátím. Já jsem neprodal tam tu horní část a nevím, jestli tady taky nemá být třeba teleport, takže já to tady celý prohledám. Já, jestli bude nějaký půlnoční prodej, tak určitě si půjdu stát tu frontu. Půjdu na půlnoční prodej. Tady já doufám, že to bude nějaký rozumný den, nevím, myslím, že to je středa nebo čtvrtek. A doufám, že hnedka další den budu mít první let's play záběr z Diablo 3. Bude to úplně jiný záběr, protože to budu provádat s vámi úplně poprvé, nikdy předtím jsem to nehrál, takže tam asi iPad já pomůžu, ale o to bude větší sranda. Tady tohle přece jenom jsem už párkrát hrál, sice v tom nejsem nějak snadnej, ale rozhodně víc, jak potom budu v Diablo 3. Jenom je blbý, že teda to bude teda přes ten Battle.net, takže to bude celou dobu muset být na internetu, ale to doufám, že nebude vadit. Doufám, že mě nebude padat internet nebo tak. Asi jo, tak jsem asi zblázný, protože na tu hru fakt toho čekám. A časem si určitě s váma divákama zahraju třeba ten PvP mod. Navzájem se tam budeme moc drtit. A i z toho budou určitě záběry. Z toho Diabla 3 bude snad víc záběrů než toho z té dvojky, protože to budu procházet tolikrát zase. Teda doufám, protože jestli to bude minimálně stejně dobrý, jak Diabla 2. Diablo 2, tak jo. To budu procházet zase několikrát a několikrát. A už se na to fakt strašně moc těším. Zatím jsem se o tom moc nezajímal, takže ani nevím, za koho zatím budu hrát. Sice vím, že tam vím, kdo tam zhruba je. Trošku mě lákal ten Demon Hunter nebo ten Monk. Ale ještě vůbec netuším. Asi to nechám potom prostě na po instalaci si kouknu a řeknu si, jo, tenhle vypadá dobře a půjdu za něj. Tak, došla mě stamina, takže nemůžu běhat. Ježmana, vidíte těch koster tam. Jo, tady tohle dobrá pasta je taky pouze tady
druhém aktu a to jsou takový meče z těch pastí z těch různých truhel a právě z těch nádob jsou různý pasti, tady to třeba začalo hořet a tam je to právě, že toto, že z toho vylítli takový dva, skoro bych řekl světelný meče, začali s váma bojovat a my jste je museli rozbít. Umři. O, talisman, dobrý. Do toho velkého. Tak, jeden padl. Už tady víc. Další padl. A ještě jsou plný meče, jsou tady. Takže nebudu tomu říkat, co ten meče, ale teď říkám. Já to nechci brát, v klidu. Tak, máme tady úlomek topazu. Určitě jsem při boji zase sebral samý blbosti. Jak se znám. Jinak do komentářů třeba můžete napsat, jestli si už opravdu myslíte, že toho 15. to vyjde. Já si osobně myslím, že už jo, že už to neodloží dál. Protože přece jenom, když už aj řekl, že tam nebude ten PvP moc ze začátku, tak si myslím, že už prostě to mají, dá se říct, dodělaný a teďka už to dá se říct, už budeme distribuovat do zbytku světa, budou dělat obál a takové věci. Já asi půjdu do normální edice, vím, že i dražší edice, asi za 2500. Což pro mě je docela moc, takže do té určitě nepůjdu. Teda pokud teda bych nedostal nějak moc peněz, což nevím z čeho. Takže to fakt ne. Musím se tam probít, umíte. Tahle podpora naštěstí ty svoje malé kostry oživuje málo kdy. Není to jak ten šaman, té jedničce, takový ten s těma malýma goblinkama, nebo co to byly. Tak, spousta peněz. Topas zase, už druhý topas. Elixir života nepotřebuju, mám tady jich dost. Tak, co tady mám za blbosti? Šípy nepotřebuju. No, tady ten zbytek tam zatím nechám. No, ještě nějaký peníze tady vidím. Tak. Jo, ještě. Vidím ještě truhlu. Doufám, že už to napasli, co sem vracím. No. Tak tyhle kvality já zatím opravdu nepotřebuji, ještě trouly rozbiju, jak byl ten největší kazi svět. O, ale runa. A peníze. A jdeme. Poslední směr, směrem nahoru. Tak. Nahoru doprava, prostě někam tam. Vy to vidíte na té mapě. No, teď si to dobře vzděl práce. Poslední oživoval, když byla to. On na mě posílal ty kouzla. No, tady, nevím, co to je za nějakou hvězdíci. To vypadá spíš jako stín, jako někdyby nějaká psychická kletba. Tak, svitek městského portálu, peníze. Svitek městského portálu, tak všechno. Ty taky umři. Dlouhá dýka a zbytek tady nechám. Já už mám svůj druhu, do které se potřebuje dostat. Kamoško, zabije přeze, když se nechce bojovat. I am overdone.
Nemůžu to vzít, to je škoda. To je fuk. Stejně jak je tady pobiju a potom to snad nějak vezmu. Vlky se strašně moc ubírají. Sami vydrží málo, ale ubírají strašně moc. No tyjo, tak to se sem ještě budu muset vrátit, protože tady má horadlická kostka. Konečně máme horadlickou kostku. Tak. Tak, já si dám teďka radši portál, aby to všechno uneslo. Prodám ty věci, co mám teďka u sebe. A zase. Tak. Dáme si portál, zajdeme do města, ať se to neseká. Tak. Picard Kane mě to tady identifikuje, zajdu na farou. Tam je to prodá. Nechám, prodám, to je ozdobitelný, co? Já to nemám si někam dát, takže prodám, i když, jo, nechám si to v truhle, 10 maximální výdrží a já mám, ne, chci zlata, chci spoustu zlata, 26, tyjo, to když si dám to, obojí do nějakého věci, tak budu mít o 50% víc zlata z Monster, a to už je teda slušný balík. Takže pokud budu mít někde místo, což nevím, tak si to určitě nechám. Tak, zbytek věcí tady můžu dát do truhly. Takže truhla, tak, tady si nechám ty 4 na tu horlickou kostku, kterou se za chvilku donesu. Tak, teď zpátky rychle do portálu. A vzít poslední zbytek věcí, co tady je. Takže, tak. Ježišmarja, pardon. Dostal jsem se do Windowsu. Omlouvám se za to. Ale no tak. Ostatní key, to se někam vleze. To se vleze. Oni to neumí skládat. Tak. Úplně v klidu, kámo, neboj se. Tak, teď kolik mám ještě, můžu si tady vzít dva lektvary. Jeden, druhý. Tak, a co včil? Vrátíme se do města. Rickard nám určitě něco řekne o té horadlické kostce, kterou jsme našli. Možná ne, nevím. Ale jo, máš horadlickou kostku, já vím. Tak jsem se na ní těšil. Tak. Vlastně to se bude otevírat na pravé straně, což není úplně dobrý. Tím pádem. Ještě rychle prodám tady ty věci, které z něj mohl identifikovat při tom, když jsme si povídali ty dětku starý. Ještě, jo, když tak vám řeknu takový spoiler, ale v Diablo 3 nebude Deckard Cain, ale jeho dcera, ještě dál, myslím, že snacha, ne, Ježíš Maria, vnučka, myslím, ale nejsem si úplně jistý. Nějaká prostě jeho nějaký jeho potomek. Tak, to jsme prodali. Tak, rychle přeskládáme šutry semka. Všechny trojice tam dáme, aby jsme si to mohli hezky přeložit. Tak, to je vše. Tak, a koukejte se na tu krásu. Bum, máme větší. Vždycky se dají spojovat jenom té stejné barvy, jo. Ne, že bychom si z toho vytvořili nějaký smíšenou barvu, jo, ale jde vždycky ty stejný. Tak. Jaké hezké barvičky z toho máme, že? Až uvidíte úplně ty největší šutry, to jsou šutry aspoň. Tak, to se můžeme teda vrátit, hnedka tady budeme mít víc místa. Tak, ještě si dáme ty lektvary. 1, 2, 3. Skoro, že jste to nedá nějak rychleji zpresovat, bohužel ne.
Teda aspoň myslím, pokud ano, tak mě klidně napište do komentáře, ty jsi blbej, to jde přesouvat takhle. Jo, tak mě to takhle nějak napište a já to budu od příště dělat. Pokud to teda bude dobrý. Šup. Tak. Teď se přesuneme zpátky. Tak, přesuneme se zpátky, teď tady máme spoustu místa, což je super. Tak jo. A já myslím, že aby to nebylo tak video to nejdelší zase, tak to takhle už nechám zatím. Našli jsme jednu třetinu z tohle úkolu, zatím máme tu horlickou kostku. Příště se vydáme pro dřevěnou násadu, jdou pěti píšesních červů, což to tam nemám moc rád, tam jsou samý červy. A teďka ke konci videa bych ještě chtěl poděkovat uživateli MacGyver 5AF, nevím jak se to čte, sorry kámo, fakt nevím, MacGyver asi, 5AF, který mě poslední dobou hodně pomáhá, radí mě, o Diablu toho zná o hodně víc jak já, takže mě zkouší různý pomůcky dát, jakože co tam, co zlepšit, co jsem neprohledal a takové věci. Já myslím, že ta úroveň se díky němu trošičku i zvedla. A takže ti děkuju za to. A pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like, odběr a nějaký ten koment. I klidně s tou hrou, kterou byste chtěli, abych točil. Tak se mějte.